Tak klapka 7. Zdejme se. Ticho. Tak, konec legrace. Máme týden dovolen. Když se podíváte na naše facebookové stránky a na ty příspěvky, které tam dáváme, tak pod nimi najdete spoustu různých nenávistných komentářů. Většinou to jsou lidé úplně z jiných krajů České republiky. Ale chyba zřejmě bude v tom, že my se nedokážeme postavit za ty správné věci. Proto lajkujte naše komentáře, lajkujte naše příspěvky, zúčastněte se diskuzí, pomozte nám vyhrát ten boj v tom virtuálním prostoru. Pojďte do toho s námi.